Vydávám na kudré tréninky od Schellingera ze skupinou. Dnes večer uslyšíte pár starších věcí, LPčka nám se líbí, a jinak úplně samé nové věci. Připravené LP, které se bude točit někdy na jaře a bude se název Země přesení. Všechny písničky nám staly JiŘí SCHELiNGER a František Čech. To je úvodem vše, dobře se bavte. Thank you.
vystoupení u vás v Košicích. Jsme rádi, že jste se na nás přišli podívat, že vás je velik a doufáme, že vás se sklapem. Jak už řekl Béďa v Naruští, budeme hrát skladby novější, starší a vůbec jsme rádi, že jsme u vás na Slovensku, že se nám dobře daří. Dobré pití, hezké ženy, dobré jídlo. Dovolte mi tedy, abych představil naši skupinu, své kamarády. Na solovou kytaru, jako vždy, vám bude hrát Stanislav Kubeš. Na kytaru druhou, můj bratr MiLAN SCHELiNGER. Na bicí nástroje Josef Havlíček. Na kytaru basovou Jan KAVALE. U zvukového pultu bude sedět Fracl. A začneme písničkou hned novou, která je z našeho nového singlu. Na jehož první straně píseň s názvem Lupi Švili a na straně druhé píseň s názvem Co dělá Indián?